Letos v létě to bude 6 let, co jsme se s rodinou přestěhovali z Prahy do Bělehradu. Myslím si, že to je dostatečně dlouhá doba, za kterou již můžu zodpovědně prohlásit, že jsem našel mnoho věcí, které spojují Srbsko a jeho občany nejen s Českou republikou, ale především s Evropskou unií. Týká se to především společně sdílených hodnot, kultury, historie, životního stylu, smyslu pro krásu, ale i smyslu pro zodpovědnost a v neposlední řadě i tolik důležitého smyslu pro humor. Těší mě, že díky intenzivním kulturním a obchodním vztahům se Srbsko stále těsněji propojuje se svým přirozeným partnerem, který mu je i z geografického hlediska v podstatě přisouzen, tedy s Evropskou unií. Velmi si přeji, nejen já, ale i moji spoluobčané, aby se Srbsko co nejlépe a co nejrychleji vypořádalo se všemi zbývajícími nástrahami a aby se co nejdříve stalo součástí rodiny, unijní rodiny, kam bezesporu patří.